Opakování učiva, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Kdo už pozapomněl, jak se porovnává, připomenu, že si může pomoci číselnou osou. Číslo, které je větší, je vždy více vpravo. Takže tady jsem našel šestku a když to porovnám s dvanáctkou, tak dvanáctka je větší a my můžeme zapsat, že dvanáct je větší než šest a nebo také, že šest je menší než dvanáct. Rozumíte? Tak se na to podíváme. Takže mi říkejte, co tam mám doplnit. Mám porovnat 11, 12. Ano, 11 je menší než 12. 2 4. 2 je menší než 4. 14, 19. Opět, 14 je menší než 19. 16, 11. Porovnejte. 16 je větší. Já si myslím, že tohle to zvládnete. Zvládnete i další sloupečky a puste se do nich samostatně.